Čau lidi, moje jméno je Minikla, vás vítám po celkem hodně dlouhé době u novýho videa Stallionu. Předem bych se chtěl hrozně omluvit, že to video prostě dřív nebylo. Nevydařil se mi jeden obchod, který nakonec teda vyšel, což jsem úplně mega rád. Kupoval jsem vlastně set, nakonec to bylo o 50 milionů dražší, ale to je jedno. Set vlastně náhradelník a náramek za 2 miliardy. Náhradelník je tohle, v podstatě stál 550 milionů, 10 čípy, 2 KZB plus 9 full tavby, vlastně jedna tavba tam nebyla, ale tak milion sem, milion tam, že jo? Ne, to neberte nějak špatně. Potom tady to, což měl být původně prodaný za real, ale nakonec Minikl si to jak největší šéf koupil. A ne, prostě ten s tím real nějak, ani nevím jak to bylo přesně, ale prostě to nakonec spravil mě, takže tady máme 10 absorbace ZB, 10 nemrtvých, 20 ďábel, takže baterii, až někdy pojedu, tak se celkem máme na co těšit. Co tady je ještě novýho? Mnoho toho není, vlastně jenom tyhle dva itemy, co? No, na tom válečníkovi nejspíš ano. Tady nevím, jestli třeba něco utajeného není, aurau bych mohl přečíst, zase to selhalo, prostě poslední mi chybí do M9. Prostě nevíde, selhalo. Zůřko už tady pro jistotu ani nemám. No, nevadí. Dají sebou nějaký pláště, když tak. A ze skladu vytasíme expáky.
expáky a dneska se pustíme do Expedition v Cave dvojce. Nevím, kolik expáků budeme potřebovat, takže já to tady tak nějak jakože z toho skladu vyhodím ven. Nebudu se toho nějak moc bát. Jo, šerpu bych možná mohl k ní malinko něco říct. Malinko něco říct, elíky, automatiky nepotřebujeme. Pláště asi brát nebudu a jinak nepotřebujeme tyhle věci. Jo, takže šerpa. Mám teďka tady tu zlepšenou, jo, takhle se to prostě nasazuje, pořád stejný. Dává to 5 absorbaci, takže když bych, řekněme, do toho narval to FMSko, tak 5% z 36. Si nějak vypočítejte, teďka se mi to počítat moc nechce. Bude to úplně nehorázně málo, no. Bude to nehorázně málo, takže bude to nějakých 1,5, takže mi možná, prostě je to hrozně málo. Rozhodně jsem chtěl říct víc věcí. Mám tady taky tady toho jednorožce, který se počítá jenom, když na něm sedím. Je to vlastně z balíčku ledové země. Je to z balíčku ledové země. Tady to byl vlastně zlevněný na 360 mincí. Takže jsem hnedka využil týhletý akční nabídky. No a co tady ještě mám? Ještě tady mám tenhle kostým, který není ten, co jsem měl původně. Tam ten, to ještě je takový menší příběh, ten mě stál 17 milionů, pak jsem ho 20 dní spotřebovával, plus minus, spíš tak 16. A pak mi napsal jeden týpek, jestli mu ho neprodám, tak jsem řekl OK, nějak 15 mi nabízel, nakonec jsem to usmoval na těch 17, takže jsem to zase prodal, prostě 20 dní používám, pohoda, pak to ode mě někdo koupí za stejnou cenu a vůbec jsem za to vlastně neplatil. A pak jsem od jednoho fanouška mýho dostal tady ten peckovej, který byl ještě o 3 dny delší, za což mu úplně nehorázně děkuju, jelikož těch 2KZB je prostě pecička. Pak tady mám novýho tygra, ten mám na bufku. A že jo, bufka potřebuje taky malinko poexpit. Pak ten expak na ní někdy třeba i hodíme. No a já si myslím, že ještě vám ukážu, co je na tady té bufce. Takže plus devítkový, bílý zlato, náušky. Full tavby, takže to je nějakých 14, 16 inteligence, not bad. Bohužel se mi nepodařilo sehnat štít a vějíř, nebo prostě nějakou zbraň z 12 inteligencí, což mě dost štve. Jsem si myslel, že to seženu, bohužel mi to prostě nevyšlo. My můžeme tohle, nemůžeme to přečíst, jistě, že ne. Zuřko chci najít nějaký. Tyjo, tady to. Tady toho je, to jsou prostě všechno knihy, co potřebuju, no. Aury všechno úplně. Tady smršť, jo, to se hodí vždycky. Taky ještě jednu si sem dáme a teďka zuřko bych chtěl. Teďka zuřko, jo, takže tohle jsou dvě zuřka. Takže ty si sem dáme. Ty si sem dáme a jinak asi nic. Jinak asi všechno necháme jak je. Přehodíme z válečníka tygra. A asi můžeme dát převzít, no. Tak. Bohužel vlastně nemáme dost místa. Takže to budeme muset udělat znova. Budeme to muset udělat znova. Zase smršti najít. Já nevím, ty kde byly zase, takže to tady budu zase jak největší mamlas projíždět. Jo, takže tady. Tady a ty zuřky byly tady. Takže nejdřív dáme zuřka. Ne, to je aura, to nechci, toho tam mám dost. Tak, to šlo. A teďka dáme toho tygra. A je tady. Já si to dám někam na nějaký top místo, kde to bude vypadat celkem dobře. A jako, jo, celkem se to dá. Sice je to jak úplný slimák ta bufka, ale dá se to. Do skupky to vezmeme asi až v Cave 2. A já si myslím, že můžeme jet. Takže hodíme to na válečníka. Nabereme nějaký elíky. Teďka nechápu, proč tady mám tohle. Ten křáp, ten... Nepotřebujeme, já si to tady nějak srovnám. Třeba takhle. Jo, ty ebeny se... já to nechci zhodit. To by bylo pěkné to tady vyhodit. To by měl určitě každý radost, když by se mu to podařilo sebrat, jako FI ebenky na zem zase tak často nepadají, že jo. Koupíme si elíky. Jinak tenhle ten kůň je celkem fa... Jo, já jsem ještě neřekl o těch bodkách. Jsou to fénixky. 10 šance odvrátit, což je celkem pěkný, a šíby 15 a 2 KZB, takže
Dle mě pohoda. Tohle to si dám sem. A koupíme asi full červený. Protože je modrý, to jako kdo to potřebuje, že jo, tak to nechcem. Tak to zatím necháme bejt. Víc toho nepotřebujeme asi. Nebo že bych koupil víc, tak ještě dva. Ať neřeknete, jo, mimochodem, Khan úplně žalostně dochází za tu dobu, co jsem tady nebyl a hrál spíš ten Fairy Tail, tak se mi tady všechno hroutí, všechny ty časově omezené věci tady prostě nehorázně mizej. Takže to je celkem blbý. Já půjdu, ne, Sohane nechci. Ou. Oh. Ou. Oh. Nevadí, my jsme udělali chybu. Takže se parhneme zpátky na buvku, vyhodili jsme 11 000 jen tak z okna. Takže znova tam jedem. Celkem mě štve, jak vyskakuje tady ta tabulka, i když zase to vypadá celkem pěkně, jo, ta šerpa se mi úplně líbí v tom invu. To se mi úplně líbí. Jo, takže teďka si musíme dát bacha, jelikož my chceme poušť Yongby. A ono to bylo jenom o jednu. No to je Sohan Yongby, že jo, to máte skoro stejné slovo, takže to se člověku plete. A teďka takhle jdou tady kejvka. A když by náhodou někdo nevěděl, jak pravit kejvku, tak já vám to dneska ukážu. Jak, mám tady skivy na koně, to asi víte, to už mám hodně dlouho. Jo, a já jsem nepřečet ty knížky, co? Smrš, čtu sem, čet a zuřko. Tak pojď. No, konečně aspoň něco vyšlo. Tak. Ta aura jako, co je? No, skivy se pomalu nabíjej. Ta aura jako celkem dost pomalu se vyčítá. Bohužel Velikonoce jsem absolutně nevyužiju tady na metinu. Soustředka prostě nemám. Takže to čtu jako úplně normálně. Vlastně bez jakýkoliv pomoci IS-kový. Teď jsem si vzpomněl, že jsem zase měl spoustu dobrých obchodů, které byly vidět na začátku, ale rád bych k tomu něco málo řekl. Tak třeba jak jsem kupoval, myslím, extáze, boty, nebo, tyjo, nevím, jestli se takhle jmenuje, jo. Prostě 47 s rychlostí kouzla plus 9, celkem pecička bych řekl, že na nějaký BMko, nebo nějakýho šamana PvP, řekl bych, že by to nemuselo být úplně špatný, nemám zkušenosti, ale myslím si to. Bylo tam 1500 ZB a zbytek nenatočený, každopádně, cena pecková, prostě jako 35 milionů, jo. To prostě úplně bezkonkurenční si myslím. Kolik se toho spotřebovalo? Tyjo, 2 minuty, wow. Ono to je stejně jedno, to je prostě 30 dní čistého používání, takže ještě to není ani obchodovatelný, takže tady není vůbec potřeba ten čas nějak jako řešit. Jak jsem teda říkal, takže koupil jsem ty extáze od 47 s rychlostí kouzla, 35 milionů prodal za 100. Pak jsem koupil teď mi to vypadlo. Kupoval jsem to jako set s FMSkem. FMSko taky nějaký 30... Teďka nevím. Ty už nevím, jaký FMSko. Každopádně taky celkem ušlo, jo, za 35 milionů mi dal kus. Prostě plus 9, nějaký kameny tam asi byly nejspíš. Taky štít, 10 polo. Ten jsem taky kupoval, 42 milionů a je tady pavoučice. A my bychom málem zapomněli. A oh, hoši, zbytečná snaha. Tyjo, já nebudu dávat ani auru. Počkáme si na buvku. Tyjo, oni mě tady sekají. Ten poison mě úplně štve. Nemám ani kance, tyjo, koukám na to. Jsem zvyklý už v Fairy Tailu, že vždycky nasednu na kance a tady kanec prostě v inventáři na nás nějak moc jako nečká. My vezmeme normálního koně. Jo, my nemáme manu. No nevadí. Zatím buvka. Zakročí. Jo. Tak pojď. M6-kový buffy, M4-kový kritik. Zuřko nevím, jestli mám dávat, každopádně zavolám toho koně. Už je tady. Nasadím věci, které jsem ještě v životě neměl. Tak. A pojď holka. Ukaž, co umíš. Ty jo, tak to je damage úplně nehoráznej. Každopádně mi se nezalekneme ničeho. A bohužel chybka se vloudila, špatný buk. A je tam dámy a páni. A jdem jí zkusit. Solo.
Nevím, jakou má regeneraci, každopádně padá jako blázen. Nějakou otravu by to možná chtělo do helmičky třeba i. Každopádně asi padne. Damage, jako tam se není moc čeho bát. Ta absorbace ZB funguje dobře. A když by padla propustka, tak bych se nezlobil. Aspoň bych měl nějak do zásoby na buvku. Jelikož tady vlastně, a já na to nemám místo teďka v invu. No tak to je pecka. Doufám, že ta propustka padne, jelikož já mám normální propustku jenom na buvce. A tady na varovi bych musel otevírat struhly od 50, myslím. Takže mi to celkem pomůže i. Tak, možná bych mohl sebrat ty Yangi, když nevím, jo, to je 600, to se vždycky hodí. Za chvilku mi dojdou buffy. No nevadí. Tohle sem někde hodím, nechci. Tak, ale jsem rád, že jí solo dám, jo, ještě jsem ji neskoušel. A kritik možná mi brzo dojde. Se mi nelíbí. Možná bych se měl přebuchnout. Jo a kůň hladový. Kůň je hladovej. Jo, já nevím, jestli padne, jako jo. To já ještě za tuhle tu postavu fakt neskoušel. Je to sice blízko, ale ona to s tou regenerací jako celkem přehání. Já se rychle přebufnu. Nevím totiž, co se tam děje. Tak, jak to tady vypadá? No. Celkem jako elíky by to chtělo používat. Ani mana není, nic. Teďka ještě umřu. Ty jo, tak to bylo docela těsný, jsem zvyklý. Z Fairy Tailu na automatiky zase. A tady jako automatiky tak nějak běžně nepoužívám, takže zase další věc, na co bych si měl hezky rychle zvyknout. No a teďka už by mohla jako holka padnout. Tady nejsme zvědaví na to, že tady bude stát na nějakých, kolik to může být, 5 kZB. Jo a pojď, no zase. Ona jen tak jako nepadne, jo, ona nás zkouší, jestli jsme fakt dost dobrý, ale nedlouho. Oh, tak to bylo teda nečekaný, jo. Už jsme mysleli, že padne a v poslední vteřině regenerace, čus a bylo to tam. A propustka nepadla. Já teda nevím, jak velká šance je na to, že padne. Každopádně tu je bedna. Každopádně tu je bedna a to otevřu, jo. No, to nechci. Takže tady hnedka úplně zbytečně jsem to sekal půl videa. A my to musíme otevřít, takže trhu a mistra, tak, a máme full inventář, propustek je tu 5, jo, počkej, můžu tu pavučí podzemí nebo do pebr... jo, je to ona, já tam hnedka vlezu, bla bla bla, dále. Jo, jsem to nějak bugnul, jak jsem se snažil nasednout na toho koně. Doufám, že mě to poradilo aspoň. No, koně nemám, ale tak to nevadí. Já ho zatím zavolám, no tak nezavolám. Vlezem tam ještě za buvku. Tak. Pojď. Do tajemného podzemí. Ano, bla bla bla. Jo, vypadám statečně, to tak. Tady ta buvka je tak statečná. My půjdeme někam tamhle, si to kliknu. Válečník taky poběží. Tak, koníka. I když vlastně my ho potřebovat nebudem tady. Nevadí. Já ji pozvu do skupky. Nevím, kam poběží. Tak. Tady vedení teda načtený není, takže... takže to můžeme nechat zatím takhle. No. Expak zatím na té buvce nasazovat nebudem. Já asi aktivuju nějaký skilly, co předpokládám, že by nám mohli pomoct. Zkusíme to se Zuškem. A Kahana je tady. No a můžem to tady nahánět. Nevím přesně jako jak moc se můžu odvážit. Takže zkusím takhle nějak jako umírněně malinko expak. A už je sekám. Jo, tady je v tomhle patře nevýhoda, že tady vlastně jsou ty lukostřelci, takže tady vlastně je ani moc u stěny, bych řekl, že bugovat nemusíte. No a jako co dělat už tady, jo, takže
Jo, a já nemám tavby, jo, a nemám tavby, no tak to je potom jiná, že jo, já tady to sekám s brnkem, se štítem, ještě tady s těma botama, který taky nejsou jako úplně úžasný a divím se, že mi dávají úplně nehoráznou čočku. Tak teďka to chci vidět, jak to bude. Teďka to chci vidět. Ty jo, tak to je úplně jiný kafe tady to. Jo, a tebe jsem nechtěl, hochu. Já vás budu muset vyměnit takhle. Jo, abych si sedal automaticky na tebe. Tak. Tak a teďka ke stěně. Teďka ke stěně, jinak tady se mi úplně peckově hodí ten kostým a prostě všechno k sobě, jo, jak k tomu mountovi, jo, teďka mi úplně totální nic dává, jo. Nebo nic úplně ne, ale prostě v pohodě to člověk vyelíkuje, že jo. Fakt nevím, jak moc to XP, jde to i k té buvce, ona je celkem daleko už teďka. Ale přes to, co vidíte na mapě, by to ještě chodit mělo. Jo, ty XP k ní vůbec nejdou. Jo, doupni. Tak, dolelíkujem. Tak, hop. Tebe. Jinak mimochodem, nevím, jestli jsem to říkal, ale expím na 61 teďka. Došly buffy. Došly buffy. Jelikož bych chtěl nasadit někdy tady ten štítek, který si myslím, že není nějak jako luxus, možná, že ho vyměním za nějaký lepší. Vyměním takovým tím způsobem, že ho prodám a koupím si lepší. Což asi bylo jasný, protože nikdo nebude podle mě vyměňovat štít za horší plus to, že doplatíte, jo, to asi je blbost. To musíte vyměňovat spíš úplně jinou věc, jo, nejenom, že to je lepší nebo horší. Tak, jdem k tobě. Kolik máme expů? 5% hnedka. Takže požehnání, selhalo a tady je někde pomoc draka, selhalo, je, co se vůbec člověk diví. Tak, chtělo by to asi, abychom vyexpili na té buffce nějaký ten level, fakt by to chtělo, protože ta buffka tam má připravený, jak jsem říkal, od té 42 to bílý zlato, 38 pérovej, takže tam by fakt chtělo nějaký ten level udělat, teďka jsem jich nahnal teda hrozně moc. Ještě, že jsem se přebuchnul. Já to tady radši jako takhle escapenu. Jo, wow. Docela hard. Tak. A tyhle musím už ze země. Tyhle hochy už ze země, i když... No, ty mi dávaj. Tak, zase. Takový menší útěk. Jsem ještě nahnal další skupku, akorát zbytečně. Kdybych to taky nemohl obět, že jo? Tak. Ještě vás, hoši, na vás jsem nezapomněl. Jinak, tohle jsem neříkal, to vím. Mám tady u sebe jenom 400 milionů, jenom v úvozovkách, nebo... jo, úvozovkách. Jenom v úvozovkách, protože pro někoho je to asi celkem dost jangů. Pro mě teda musím říct, že jako je to hodně, ale není to jako tak nějak hodně, že bych si za to něco moc koupil, jo? Vlastně mám ještě tak 600 milionů na obchodní postavě. A počkat, kolik mám exfáku? Jo, to celkem ubejvá. Jo, jako tak nějak v pohodě, že jo, jsem to myslel. Jo, vás jsem nahnal. Takže jako nemusíte se bát, že bych šel nějak úplně do nuly, to já nemůžu. Jakož vydělávám převážně obchodem tady na ofíku, takže nemůžu fakt do nuly jít. Jo, a sedí ta buvka na tom Tigerovi, nesedí. Jako to je prostě 20%, jo, to tady nemůžu jen tak nechávat. Ten, nebo koni, Tigerovi, to jsem asi neřekl. já na něj zkusím nasednout, já nevím, jak moc se to takhle vyplatí, když ta buvka na tom sedí. Protože nechce se mi toho Tigera moc spotřebovat. Ale tak jako, ono se to prodá skoro za stejnou cenu, jo, když tam máte nějakých 6 hodin, tak já nevím, proč mi tak dávají. Když jich je tak málo. No, zas tak málo jich teda není. Zas tak málo jich není, ale... Docela to jde. Chtěl jsem teda nasednout na té buvce. Já musím to tady usekat. Jako tady to nemůžu jen tak nechat ležet, že jo, všechno. Ale jo, XP teda úplně peckový, jo. Už budu mít skoro level. Takže ta buvka by měla asi vytasit expák a... jo, já jsem neměl rovno. Tak to je jasný potom. To je potom jasný, protože ta buvka je nějaká 35 ubohá, že jo, já jsem o 20 levelů vyšší.
Tak, a ta bufka nás jak přebufne? Tak nasedne na toho tygra a půjde asi malinko doprostřed, aby k ní šil jednoduše všechny expy. Tak, asi si počkáme na tu auru, že jo? Tak, a teďka mount. Tak, hošánek. Takhle, tyhle ty pavouky malinkatý, ty jsou peckový. Ty mám moc rád, protože ty se dají bugovat. Tak, a asi to nebugdem teďka úplně tradičně, ale takhle. Jo. Teďka teda jsem docela dostal, ale ještě, že jsem je taky rychle zabil, jo. Tak. Jinak, jak jsem říkal, tak toho tygra jsem si koupil toho druhýho jenom kvůli té bufce. A ten modrý si myslím, jako, že nevypadá úplně špatně. I líbí se mi fakt jako na tom, ten, jak na tom tygrovi sedí. On spíš tady v tom caveu vypadá spíš jako černý z dálky, jo. Mi připadá. A zase asi každou chvilku dojdou buffy. Ona ty buffy nemá moc silný. Nemá ty buffy moc silný, no. Tak, tady ty vás ještě vezmu. Třeba tyhle. No, někde to tady bugnem, nebo můžeme klidně bez stěny, ono to možná půjde. No, jde to. Asi časem bych zkusil převést nějak dál, jako v tom caveu. Měl bych, jasný, že tady prostě ty expy nejsou úplně jako topový. Jinak samozřejmě tady se nedá vyexpit nějaká 75, což bych časem samozřejmě chtěl. Na tohle se mě dost lidí ptalo, jako na jakým levelu chci tuhle postavu nechat. Já nevím, proč bych měl jako postavu na nějakým levelu nechávat, že jo? Pro mě vždycky na ofíku bylo takové jako cíl, prostě maximální level. Já dřív jsem o tom ani neuvažoval, jo? To jsem prostě neuměl nic vydělat. Neměl jsem prostě na věci, měl jsem nějaký věci plus 6, plus 5, taky to byla malinko jiná doba, že plus 9 věci měli fakt jako úplně největší typci a ne, že prostě hráč, co jako s prominutím to třeba skoro neumí tu hru, má FMS plus 9, jo. Tím jako nemyslím nikoho konkrétního, ale prostě celkově, že tady třeba jsou lidi, co mají, nevím, věci plus 9 a prostě jako to neumějí tak nějak, nevědí, co mají draftovat, aby si vydělali. Neumějí ani moc obchodovat a prostě dřív to bylo malinko jiný, no. Teďka budu muset sesednout z toho tygra, já se podívám kolik, no ani jsem si nevšiml, že to něco ubilo, takže pohoda. Tak. Já si myslím, že bychom mohli dodělat ten level tady na tom válečníkovi a nějak to tady ukončit. Myslím si, jako level ve videu sice není celý, to jako všichni víme, že jo, ale tak je to pěkný to udělat ten level ve videu. Tak. Pěkně jsem je bubnul teďka, pěkně. Jo, a co tamhle ty? Ty jsem nějak jako odseknul kousíček dál. Tak, kolik tady to zvyšuje náchylnost proti poškození? Je to tady napsaný, to jsem vždycky... Není to tady. To je jako škoda, že jo, že by tam mohlo být nějak třeba minus obrana, nebo... Asi to bude v procentech, no, jakož... Že by vám to třeba vzalo 200 obran a byli byste, řekněme, level 15, tak... Těch 200 asi mít ani nebudete. Tak, jinak se těším dost na ten štít, protože to, co mám tady, je jako celkem dost slabý. Tohle dává 150, tohle dává 70, jo, takže to je více jak dvakrát tolik. Že jo, 153, 74, jo, je to dvakrát tolik. Více jak dvakrát, takhle jsem to myslel. 76%. Je to tak nějak procento z náhonu, což si myslím, že je úplně pecka tady na ofíku. Zatím jsme ta 55, jo, takže nějaký hard expy moc očekávat nemůžem, to teprve přijde. Tady pojďte. Tady vezmeme ještě tyhle ty třeba můžem, i když, no, dobře, už jsem vás vzal. Tak, a já to tady nějak jako seknu takhle, no, to možná nebylo moc dobrý tady to. Protože teďka dojdou ještě tamty a docela nám možná to nadají teďka. Ale ne, v pohodě, v pohodě. Jo, je to tady celkem v pohodě, myslím, že kdybych měl silnější buffy, tak se můžu odvážit i dál, ale bohužel ty silnější buffy prostě nejsou, takže se budu muset spokojit s tím, co je. No a asi to za chvilku ukončíme, už jenom 3% zbývají, abychom udělali ten level aspoň, že jo? Tak.
ještě tebe sejmu. No a já si myslím, že teďka si musíme chvilku počkat, aby to tady nějak jakože se obnovilo. Mezitím se můžeme přebufnout. Tak. Jo a proč se... Tak tohle, to je pěkné. To je pěkné, to jsem úplně nečekal, že prostě bublinka. No tak to je úplně peckový. Zuřko nemáme, takže dáme Zuřko a jedeme zase tady. Mně se líbí to ježdění na tom Tigravi, jo. Mně se prostě líbí, jak ten ocas tam mává, jak má ty tlapy. Prostě hrozně se mi líbí ten Tigr. Já bych nejradši na něm jezdil pořád, jo, ale bohužel ještě tak dobře finančně si na to nepřipadám. Takže to ještě nedělám, ale třeba časem bych si ho mohl vzít jako normální jezdecký zvíře. I když toho koně bych úplně zanedbávat taky neměl, jelikož ten, co ho mám teďka, mi málem už jednou umřel. O bůvce ani nemluvím, tam je mrtvý už tak půl roku. No dobře, to skoro ten ofík ani nehraju. Tady hraju tak, nevím, kolik to je. Asi 7 měsíců, možná 8, jo. Jo, těch 8 to asi bude. Ale tu bůvku mám chvilku. Vlastně bůvku jsem založil v live streamu vánočním, takže to je, řekněme, od Vánoc. A to se mi počítat nechce, takže si to můžete dopočítat, jestli chcete vědět, jak přesně dlouho mám bůvku. Tak, jedem. Hop, hop, hop. To k tomu rahu pěkně. No, úplně ne, dokonale, jo, ale celkem to šlo. A level už ťuká na dveře. Level už ťuká na dveře. Ale jo, prostě jako ty XP jdou, jo, že prostě vidíte, kolik vám to přidá. Skoro i na těch bublinkách to je vidět. Vždycky po každém náhonu je to prostě víc. Kdybyste náhodou chtěli tady ten náramek, bohužel náhradelník 2KZB už jsem prodal za 70 milionů. Taky ho někdo chtěl, za což se omlouvám, já jsem počítal s tím, že on si ho asi vezme z toho stánku. Asi si ho nevzal, takže bohužel se mu omlouvám. Ale ten náhradelník 2KZB, Ebenovej, myslím, že to je. Ne, nebyl to. Měděnej od osmičky. To bylo jako celkem zájem, jo. Prostě to je malinký level. Takže to v podstatě může nosit každý a teďka to celkem dostáváme. No, ještě že už ležej. Ještě že už ležej. A teďka to byl level up. Možná nesnáším level upy, když už jsem mrtvej. Tak. Je to tam, dámy a páni, 56. Dosekáme ty, co tady jsou, sednem, nebo počkat, já vás dosekám. No, už palte někam, já vás tady nechci. Teď už vás nepotřebujem. Zase až budem dělat další level, teďka si zase chvilku tak nějak odpočinem od toho expení. Ale samozřejmě je to potřeba, jo, já to tady nezapíchnu na nějaký 56 a spokojený. Budu expit na 61 a potom možná půjdu nějak do města zase chvilku nějak vydělávat a tak. Rozhodně se tady společně s naší bufkou loučím. Já doufám, že se vám dnešní videjko líbilo, pokud ano, určitě ohodnoťte lajkem či odběrem. Podpoříte mě rozhodně v další tvorbě a uvidíme se u dalších videí, takže zatím čau!